Ne každý má rodiče jako DiCaprio. To je ale škoda, protože rodiče jsou hlavním pilířem úspěchu nebo neúspěchu každého člověka. A co pro něj rodiče udělali? Poslouchej dál a dozvíš se to. Od mikrofonu tě zdraví Robert Koppel a mám pro tebe článek s názvem Proč rodiče outsidera Leonarda DiCapria mají velkou zásluhu na jeho úspěchu. Leonardo DiCaprio je jedním z nejlépe placených krasavců Hollywoodu. To ale není taková náhoda, jak by se mohlo na první pohled zdát. Pojďme se tedy podívat, co se stalo. Jeho chudí rodiče ho pojmenovali po slavném malíři Leonardo da Vinci, protože na prohlídce obrazu tohoto malíře začal těhotnou matku kopat v bříšku. Otec usoudil, že je to znamení a dali mu jméno Leonardo. Rodiče se sice po roce rozešli, ale oba se starali o Leonarda, se čím síly stačily. A jejich snaha se vyplatila, protože z Lea se stal jeden z nejlépe placených herců Hollywoodu. Pojďme se podívat na příčiny jeho úspěchu. Tak za prvé, rodiče ho od malička učili, aby se spokojil s málem a uměl být skromný. Za druhé, rodiče ho naučili, aby se nelitoval. Za třetí, rodiče ho vedli k tomu, aby si vytyčoval cíle a pak za nimi tvrdě šel. Za čtvrté, Leonardo DiCaprio měl nad posteli zásadní obraz, který se mu vryl hluboko do podvědomí. Díky tomu mohl dosáhnout hojnosti a díky tomu je zaměřený i na záchranu planety. Viz obrázek a ten obraz se jmenuje Zahrada pozemských rozkoší. Přikládám odkaz. Za páté, rodiče mu obětovali všechno a pořídili lepší školu, na kterou sotva měli. A Leo si vybral divadelní zaměření. Za šesté, jeho nevlastní bratr dostal fantastické peníze za reklamu a potom to zatoužil i Leonardo DiCaprio. Za sedmé, pak přišla role v reklamě, další role v pořadech, komediích a největší debut přišel s komediálním hororem Critters 3. A pak dostal nabídku hrát s Robertem De Nirem a pak s Johnny Deppem a už to jelo. Za osmé, Leo nikdy neužíval drogy, což je v oblasti úspěchu a štěstí a spokojenosti samozřejmě velice důležité. Takže žádná náhoda, ale makačka, dřina, pot, bída a krev. To stojí za úspěchem Leonarda DiCapria. Leonardo se dokonce aktivně snaží přispět k lepšímu světu. Podívej se na další zajímavosti, například v tomto videu. Odkaz na Leonardo DiCaprio je nejbohatším a nejslavnějším mládencem v Hollywoodu. A aby toho nebylo málo, tak tady je ještě jeden odkaz na skvělé video, a to sice video Leonardo DiCaprio, proč byl jako malý za outsidera. Vymkni se 97% nevědomých lidí a zadej své cíle do svého myšlenkového kompasu jej coach. Udělej to i pro své děti, protože skutečně nemáš co ztratit. Udělej to a zařadíš se mezi 3% lidí, kteří toho využívají ve svůj prospěch. Tady je odkaz na nástroje s myšlenkovým kompasem J-Coach. No, přátelé, a to je v tuto chvíli všechno, takže já se s vámi rozloučím mými oblíbenými slovy, a to sice, že společně jsme navždy silnější. Tak ahoj.